Tak, dáme ti tam nějaký jed, aby jsi se posral. A hoši, jak se máte, tak tě vzal zeptat, jako tady sračky, co máte na té chodbě. No, tak to jsou sračky, no, z nějaký mrtvolý sedíci, no. Ahoj. No, jako to si sebe myslíš, jaký ahoj, já jsem pán sračka, tak jako mi moc neser, jo? Jasný. Jo, necítí tady nějaký smrad? Co, jaký, to myslíš? No, mě to tady přece zapachá, ne? No, Asi to bude tady. co si o sobě myslíš, sračku, já tady vůbec nezachápám. Ale jo, no pravdu, zapoucháte tady. A chtěla jsem vám něco ukázat, vaši karikaturu. A jako podívejte, co to není, to je vaše hlava. Co, jako to teda vůbec, jako ne, jako to není pravda, jo, já mám mnohem hezčí hlavu, jo, a mám z ní plnou trubek, jo. Jo, a podobá se to spíš mým koulím, nebo tady tomu chlapečkovi, co tady sedí za mnou, jo. Podívejte se na něj, jo, jen se na něj podívejte, že mu je to podobné. Jo, jasný, určitě. Jo, ještě s tím souhlasíš, jasně, jasně, jasně. A chtěl jsem něco říct, no, tak poslouchejte, jo? Jo, to řekněte, jo? Dobře, poslouchejte, takže. Včera večer, jo, jsem tady našel Adidasku. Tak se já chtěla zeptat, jestli není někoho z vás. Byla jako for moment. To byla moja. Co? Vy jste mi ji ukradl. Moji oblíbenou. Co to znamená, že to byla pro ženský, to ty jsi nějaká ženská? No, tak chlapeček, jsi malinký, ne? Jsi jasný, ne? Že už já nevrátím. Jsem dal malé dceři. Mohl byste mi ji prosím vás vrátit? Ale tak sračka. Jo, to si míš jenom myslet, že ti ho vrátím. No, víte, jak to byl drahý, ten hrnek. Musíte si ho teďka zaplatit, jo? Víte, jak těžce si to vydělávám. Jako prostitut, jo? Víte, jak těžké to je? Jo, je to bylo těžké, já jsem to vyzkoušel, jo? Ale tam byl pan sračka to taky zkoušel, tak věříš mi? Jo, je to pravda, on mluví pravdu, jsem zkoušel a byl jsem velmi dobrý, no. A já jsem byl určitě lepší, určitě. Asi jo. No, lepší, no. Lepší než vy. Prosím tě, nehraj si s nima, nic no. Tak jako, nech to být. Co to je? Ježiši, ty jsi to rozbil. Teď jsme si vyrovnaní, ty jsi rozbil moju hlavu, já jsem ti rozbil hrnek. Jo, to jsi vyrovnaný. Hele, co mám, jo? To jsou speciální nůžky na nechty, jo. Ještě, že jsem se předtím ji ukradl.